Dobrý den, jsme zpět s dalším dílem Touškov Live. Určitě jste podle výzdoby poznali, že půjde o díl vánoční. Dobrý den, naposledy jsme se viděli v polovině října a tak se nejprve pojďme podívat, co se v Touškově událo během října a listopadu. V době vydání říjnového zpravodaje jsme pro vás natáčeli Den otevřených dveří ve sběrném dvoře. Záběry vám nyní ukážeme a jelikož dvůr je již v provozu, řekneme si, co do něj lze odvést. Sběrný dvůr stojí v ulici Mlýnské za čistírnou odpadních vod. Jeho výstavba začala v srpnu tohoto roku. Dodavatelem výstavby a vybavení byla firma AZS 98. Provozovatelem sběrného dvora byla ve výběrovém řízení vybrána firma AVCZ. Dne 13. října zástupci všech firm a institucí slavnostně přestřihli pásku a dvůr předali městu. 3, 2, 1, teď! Tak já vás poprosím o potlesk, dámy a pánové. Provoz byl zahájen 1. prosince a provozní doba stanovena na tyto 4 dny v týdnu. Do sběrného dvora můžete ukládat následující odpad a tím zlepšit životní prostředí nejen v našem městě, ale i okolí. A co je důležité, občané města Touškova, Kozolub a Bděněvse ukládají zdarma. Podnikatelské subjekty mohou dvůr využívat v omezeném množství a ukládat odpad za úplatu dle ceníku. Listopadu se zahalil místní hřbitov do světla svíček, jako vzpomínka za naše drahé zesnulé. Dušičky byly podnětem, abychom se i my s naší kamerou zašli podívat na místní hřbitov. Pod vedením pana faráře Gajdušky se v kapli konala mše za všechny zemřelé. Kdo je pro mě, ať se přihlásí. Nikdo, tak můžeme začít. Při této příležitosti si každý mohl prohlédnout kapli rodu Starcků. Kdo to nestihl, může tak učinit 24. prosince na Štědrý den, kdy bude také otevřeno. 11. listopadu jsme spolu s dětmi v mateřské školce čekali na příjezd svatého Martina na bílém koni. Svatý Martin nepřijel i přesto, že se pořádala martinská slavnost. Poté, co se všichni shromáždili, celá akce začala. Děti z mateřské školky svým zpěvem zamkly zahradu. Ani pes, vlezeli se bába a tězní žába. A spolu se svými rodiči se vydali na Lampionový pochod Touškovem. Osobně jsme vás spočítali a bylo vás přes 300. Trasa vedla od školky podél hřiště, přes Čemínskou ulici až na pole za hasičskou zbrojnici. Tam za pomoci rodičů děti zapálili a vypustili balónky štěstí. Po návratu na zahradu školky vyhladovělí účastníci uvítali připravené občerstvení. Ochutnat jste mohli například pečená jablíčka s medem nebo skořicové koblížky. Poté došlo i na opékání buřtů a na závěr jsme zhlédli velký ohňostroj. Předposlední listopadový víkend se konalo ukončení sezóny žáků. Sehrál se tradiční zápas mámy a tátové proti svým dětem a na závěr proběhlo vyhlášení nejlepších fotbalistů podzimu. Máme ho zde. V neděli 14. listopadu se v kinokovárně konalo zasedání nového zastupitelstva města. Volení zastupitelé mezi sebou zvolili veřejnou volbou do následujících funkcí tyto představitele. Celé zasedání se neobešlo bez ostré výměny názorů a na závěr se do diskuze zapojili i občané města Touškova.
Krátký sestřih vám teď ukážeme. Způsobem, ale to bude kontrolovatelný. Bude mít knížku, tam se zapíše, že přijde a odejde. Pikačky už teď. Příští zasedání zastupitelstva byl předložený apel činnosti místostarosty, za co bude zodpovídat. Potřebuje, aby místostarosta přišel do práce a začal tam pracovat. Jestli tady plácáte játra, jestli bude odklon dopravy, nebude odklon dopravy, že? Protože to, prosím vás, dětské hřiště. Jedno jediné pořádně dětské hřiště v Toužkově není. V listopadu jsme v ohřadní síni místní radnice přivítali nové občanky našeho města. Předtím, než se ujala řeči a samotného uvítání paní starostka, radostně zaspívali děti z mateřské a základní školy. Tulipán a tulipaní, celý den se k sobě klaní. Závěrem maminky dostali květinu a novorozenci malou hračku. Celkem jsme přivítali 13 nových dětiček. Město zajistilo fotografa, který jim celý slavnostní okamžik na památku vyfotografoval. Toužkov Life přeje všem miminkám hodně štěstí do života. Žáci Toužkovské základní školy se zapojili do celorepublikové akce, a to vytvořit největší galerii znaků měst a obcí, které budou vyrobeny z odpadových materiálů. Úkolem celé akce je informovat širokou veřejnost o nutnosti třídění odpadu a o možnostech jeho dalšího zpracování. Děti z 5. třídy strávily na výrobě znaku 38 hodin. Někteří z nich na něm pracovali i přes podzimní prázdniny, a tak jsme se jich zeptali na další podrobnosti. Kdo jim řekl o celé akci? O soutěži nám řekla naše třídní paní učitelka Marie Kilbergerová. Kdo se podílel na výrobě znaku? Na výrobě znaku se podílela celá 5. třída, ale nejvíc Eva Oplotová, Luboš Syrovétka a Tereza Pavlová. Jaký materiály jste používali? Takže na materiál jsme použili, jako pozadí jsme použili modrá víčka, aby ten znak vynikl, tak jsme použili bílá víčka. Stříbrná věž, to jsou otočené krabice od mléka, zlatý víčko je obal od Masoxu. Pokud chcete znak vidět ve skutečnosti, přijďte se podívat do galerie Bílé nároží v Plzni, kde si budete moci znak od 13. prosince prohlédnout do detailu. Bude tam společně s dalšími znaky měst a obcí z Plzeňského a Karlovarského kraje. A teď se konečně podíváme na ty vánoční reportáže. A potom vás pozveme na prosincové akce. Strávili jsme krásné dopoledne v naší místní mateřské školce. Pojďte se podívat na naši reportáž. Přišli jsme se podívat za dětmi do mateřské školky na to, jak se připravují na Vánoce a jakou mají krásně vyzdobenou zahradu. Tu vyrobil pan Václav Kestler. Návštěva mateřské školky nás zavedla do tříd ke koťátkům a zajíčkům. Podívali jsme se, jak venku na zahradě bobují. A ve třídě si pro nás děti připravili krásné uvítání v podobě tanečku a písniček. Na závěr jsme se dětí zeptali, co si přejí od Ježíška. Jakou hračku? No tak to je krásný. Já bych si chtěla počítač. Počítač, tak dobře. A co pak bys si chtěl ty? Meč. Meč. To bych si psal nejloději, aby jsem měl pistol. Pistol. Ale to chceš od Ježíška. No to je moc dobře. 2. prosince jsme společně s vámi v Toužkově rozsvítili vánoční stromeček. Pojďme se podívat na Dolní náměstí, jak celé mrazivé odpoledne probíhalo. Okolo 3:30 se před radnicí začali scházet první návštěvníci malého vánočního jarmarku. Ten pořádala základní a mateřská škola, Sdružení Paprsek a město Toužkov. Mohli jste zde zakoupit hlavně výrobky s vánoční tématikou, které vytvořili sami děti. O drobné občerstvení bylo postaráno a zahřát jste se mohli tradičním svařákem. Po setmění nám děti z mateřské školy zaspívali vánoční koledy a pan farář strom posvětil.
Prosíme tě, Pane, požehnej a posvěť tento strom. Děti pak svým přáním stromeček rozsvítili. Přejte si něco hezkýho a už je můžete otevřít ty oči. Tak přáli jste si dobře, stromeček nám svítí, takže vám určitě všechno vyjde. Co jste si přáli, to se vám splní. Naše kamera byla celé dopoledne v patách Mikulášovi, Andílkům a čertům při jejich návštěvě školy a školky. 6. prosince navštívil naší základní a mateřskou školu Mikuláš z Andílky a čerty z pekla. My jsme byli samozřejmě u toho. Když jsem šel do nebe, stavěl jsem se v pekle, nejstarší Lucifer, tak si tam teple. A já jsem... Čerti měli knihu hříchů a tak přesně věděli, kdo jak zlobil. A tak dětičky ze školky přednášely básničky, zpívali, tančili a tím si vysloužili od Mikuláše odměnu. Slavy nebudou! Tak, tak strašně hodní všichni. Ani paní učitelky si nemůžou stěžovat na dětičky, že by byly. Nikdo se tady nebere. Nebo dětičky na paní učitelky. Mě když ouška maličko neposlouchají, ale myslím si, že po dnešní návštěvě se to určitě změní. Musí. Co, Peťata? Mění se. Před Vánoci budou spuštěny nové internetové stránky našeho města. Najdete na nich více aktuálních informací, jako jsou odjezdy autobusů, hlášení rozhlasu nebo přehledy kulturních a sportovních akcí. Přibyl také archiv tištěného zpravodaje, krizové řízení nebo nové fotogalerie. Připravena je pro vás také krátká videoprohlídka, která vás provede novými stránkami a tak se na nich snadno zorientujete. V našem kostele se na Štědrý večer uskuteční tradiční půlnoční mše. Přijďte si poslechnout nového pana faráře a prohlédnout si překrásnou vánoční výzdobu. Další akce v kostele je 29. prosince koncert s účastí slavných sborů a touškovského rodáka Vladimíra Roubala. Und jetzt möchten wir einen Dank Herrn Franzes aussprechen. Er hat uns als einzige tolle Fotos von der alten Tuskau geschickt. Eines der Fotos benutzen wir schon für unsere Zeitung. Wir sind sehr froh, dass Touschkow Live auch in Bayern einen Fan hat. Wir wünschen Ihnen frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Rádi bychom vám připomněli, že Touškov Live je zde pro všechny občany. Pokud víte o nějaké akci, kterou bychom měli natočit, nebo vy sami máte co říci do kamery, neváhejte a kontaktujte nás. Děkujeme. Jistě víte, že každá reportáž má omezenou délku. Nikdy vám proto nemůžeme ukázat vše, co jsme natočili.
Proto nyní začneme vydávat takzvané bonusy. To budou videa zveřejněná na webu města v sekci Touškov Live. Nebudou komentovaná, ale uvidíte vše, co jsme pro vás natočili. Seznam připravovaných bonusů můžete vidět právě teď. A to je z dnešního dílu vše. Teď pro vás mám jeden tip na Silvestra. Pokud nebudete mít přes den co dělat, můžete si pustit speciální silvestrovský díl Touškov Live, kde uvidíte, jak celý pořad vzniká, a to včetně nepovedených záběrů. Další díl potom uvidíte na konci ledna 2011. A na závěr bychom vám rádi oba popřáli Veselé Vánoce a šťastný nový rok!